Já nevím, co tady je. Zatím mě dělal největší problém asi z celý hry na začátku ten modrohlavej, než si člověk zvyknul. To byl první boss. A pak teďkon tady, vole, ten, to měl nejdřív svázaný ruce za zádama a pak vole, dával mega granáty. His nature made him question the supremacy of us beyond mortal woe and grief. He deemed all souls could be akin to us. Why then do we tower whilst others merely kneel and offer? He asked. I told him the others are less than us. His misstep cast him back into the endless cycle. Reborn, he drew three disciples. But what did they change? Ale jako bude to hra, která bude fanfárová mnohem víc, druhý, třetí průchod. Kdy už si to pojedeš jako a pojedeš si to jako na dobrý pocit, vole, že prostě to jako vytahal. Jako God of War, prostě nějaký God of War. Why bet on the sutra when one oneself can be a Buddha? Kneel before the Buddha of the future. My sack
awaits misguided souls like you. Enter within and find enlightenment. Já jsem si mohl říct, že bude druhá fáze, no ty vole, bych nepálil kůdavný idiot, vole. To jako si nutno přiznat, no. Trickster called you too. This wicked sack is much more vicious than before, nurturing such evilness. Yellowbrow must have woven Wukong's strength into it. That bastard. Join me. Let's fight our way out. Thank you.
342, ok. Hm. Fáze. Ale z první do druhý mi to dobilo komplet kůdavnej manu, hápka všechno. A on má jako rangeovej. Ale Balsko, čau čau. Jak se máme, šefe? Lape to, čau k tomu akci. Takhle to šlape, vole. Ale na kontroleru jde hrát. Na myši ne, ale na kontroleru jo. Na motorce. Aha.
Zlomený, obě dvě ty kosti tam se křížej. Já jsem jel do zatáčky a auto jelo proti mně, ale jelo jako totálně v mém pruhu. Nevím, jestli to nevybral nebo ne, prostě jestli jel rychle, netučím ani. Jo, a já jsem to vzal hodně extra ze široka. Kvůli tomu a zajel jsem do štěrku a vlastně pak jsem to vzal ve škarpě a vymlel jsem se tam. To mám ale udělat, když na to nemám manu, vole, abych mu to shodil. A jestli teď budou všechny ty tři zdlouhavé fáze s tím běháním, tak to nesvednu. Já to řeknu upřímně. Jestli budou teď všechny ty tři fáze za sebou, s tím hodinovým běháním tam jak čůrák, vole, po těch toho, tak... Okay. To bych se na to vystaral, bych to vypnul. Jakoby... Na to bych neměl náladu teď. Potom, tato lokace nebyla hezká. Dlouhá, táhlá, vole, jak hovno. Come on.
will fear, or thou wilt never see Seer. Behold, my matter, fear your horse. How can Mount Lisa match its magnificence? Okay. To je docela na hono, no, když jsem to jíval. Já nevím, jak mám... To se mi absolutně nelíbí, ten boss, ale vůbec jako. Nelíbí se mi to, že prostě tam nejdřív máš vždycky, vole, půl minuty běhat jak koště, nedělat nic, nejlepší by bylo nic, protože máš
Máš sice dávat silný útok, vole, ale musíš ho nabíjet, takže tam stojíš prostě, vole, 5 vteřin jak odsaz, vole. A nemáš tam to okno na to, já nevím, co tam je za myšlenku zatím. Popravdě. A potom, když ho v tom trefíš, tak máš ještě vole asi jak hodinu stun, ty vole. Mně to přijde úplně retardovaný. Nevím, no. Ne, jako hele, ta hra je dobrá, ale mi se nelíbí ten boss fight. Mě nebere prostě jako furt koukat na animace, prostě dokola, ty vole. Jo, oni točí do mě najednou. Jasně no, Arena White, vole. Come on!
Hrozný fight, ty píčo, hrozný hnusný fight, vole. Kdyby tam nebyla ta fáze s tím, kdy se prostě jako z, vole, ze zlatí a ty vole se od něj odrážíš jak kripl, vole, jak hovno. A jo, tak prostě budíš, ty vole, tak by to bylo hezký fight. Ale... Takhle je to hrozně annoying to, že ty ho máš teda mátit heavy útokem, ale potom máš stagger, tam si ho dáš prostě. Nevím. Bude tam muset člověk moc jako zbytečně hledat, kde máš to okno, abys ho mohl dát ten útok. No tak já o tom mluvím, že jo? Že mě vadí taky to prostě. Jo, vidíš, Palsku, děkuju ti předtím za 7 měsíců. Ta boše, omlouvám se, jsem si nevšiml. A děkujeme legendárnímu Ráďovi za dalších 5 dneska. Pro Marese, Dagru, Depkomana, Stardusta a Twitch a neuvěřitelný číslo zatím. Děkuju ti moc, Ráďo. Děkuju ti moc za tvoji podporu. Do hajzlu třeba.
Děkuju ti moc, rádi za dalších 5 tenhle měsíc, ty blázně bláznivej. Moc si toho vážím, kamaráde, za tuto podporu. Máme se podívat, kdo mají otevřeno. Ne, mi se tohle nelíbí, mě vadí ten... Mě teď vadí ten, takže... Že mě už jako sere ten boss fight tady. Tak už mají dobře, ne? Nelíbí se mi ta furt ta zlatá fáze tam dokola prostě. Nevím. Ty kokote, ty vole. Jako jinak je to krásný boss fight, nebudu říkat nic, ale ta fáze zlatá, která jako je nesmyslná, nepouští se nějak, jako kdyby se pouštěla v nějaký procenta, bys to mohl očekávat, počítal s tím, mohl se na to připravit v rámci toho, že nevypálíš cooldown, jdi do píči, jo, ale ty pustíš cooldown a on se rozhodne to pustit, chápeš, vole.
Jo, to je prostě... Jo. Rozeznáte se, dělá to AOE, nebo tohle je nereálný prakticky. Ne, není to asi Resource, je to spíš jako God of War, jako ty poslední dva. Plus minus autobus. Yeah.
Nebaví mě už, opravdě. To be honest, mě vůbec nebaví. Fakt nějako, pokaždý, když se ukáže ta žlutá zlatá fáze, tak mě úplně ten boss prostě jako úplně odrazuje a jediný, co říkám, vole, ať už to má člověk za sebou, vole. Ne, že by tě bavil ten boss fight. Prostě kdyby aspoň to kombo, který ti říká, že ho můžeš jít mlátit, bylo stejný, ale ono není. Ono je variabilní prostě, takže ty vůbec nevíš, kde máš reálně ten prostor. Já si nemyslím, že Steam Deck to bude dávat nějak jako pampárovi ani v budoucnu pod kapitlu, jako. Nechci být zlej, ty vole, ale... Hele, jako já bych ti samozřejmě přál, aby tak bylo, ale já tomu nevěřím u týhle hry.
hovno. Hovno, víš co? On nedělá žádný chain, na který bys mohl jakkoliv reagovat a tu zlatou fázi mu schodit. Žádnej. A pak vole mi neříkej, že to je píčovina, ty vole posraná. Tam prostě, kdyby v tom měl stejný chainy, jo, nebo byly nějak naskriptovaný, abys tam měl tu šanci, a ne, že tam musíš prostě na základě náhody běhat prostě třeba 2 minuty, než on hází chain, na který můžeš reagovat, abys mu to schodil. To je jediná chyba v tomhle bossovi. A i kdybych pochopil ty zlatý fáze, jo, tak prostě ten problém, že tam není jako ve stabilním chainu. Jo, že prostě to by nezbývá, než tam baitovat. X útok, někdy 2 a někdy 20. To je ten problém. Jo, že prostě tam není žádný cap, ve kterým by si mohl říct, OK. Jo, OK, je to v pohodě. Jasnačka a Franky, tak to je, že kůtě si přišel, až si toho šéfe. Měj se, kurva, fanfárové, ať se daří. This rogue stole my seed sack and fled here. With Wukong's relic, he made it a soul-snatching vessel. He also took my look and my name to trick his old foes into vengeance. You potbelly! I should have figured out it was you! Forgive my little deception. Stolen once, I buy it. Stolen twice, I doubt it. Your doubt is fair. I shouldn't have underestimated his nerve. I meant to subdue him myself, but you two were swifter. Fortune favors you, Bajie. But I see great potential in this young one. He might just be... the right monkey. Enough of this empty talk! I don't care if Yellowbrow drowns in the lake. We can't have Wukong's relic sink with him. For that, pray, lend me that rake of yours. Thank you.
zvláštní rybka. Rybko původnice. Ale furt tam musíme vyřešit nějaký questy, no. Tu lišku. Jdeme někde, nevím kam, ale... OK. You tarried in the mortal world for a good while, didn't you? Speak clearly. Once again, I proved it to you, Jinshanzu. You chose a means to an end, not to a proof. You sow chaos in hearts just for the sake of winning. How absurd and pathetic. Ty vole, setkali jste se někdo jako, že by vám přišel vyložený jako podvodnej kód na zásilkovnu. A tady máme jako zásilkovnu k videí, nic to po mně zaplatit nechce.
Nic tam neobjednával. A přijde mi, že zrovna jakože bys něco poslal omylem. Your faith is firm and will unwavering. You resisted his lures. All those who are high and mighty found their minds lost and their faith stained. But was it truly because of their devotion to Yellowbrow? As you braved ice and snow, did the stench of shattered ego reach your nose? A je to, vole, úplně někde, kde já nežiju vůbec, takže to je fakt jako chyba, špatně poslaný, jo. Ale od firmy, od který jsem v životě nikdy nic neobjednával, takže by ani neměli mít jako žádný moje údaje, nic. Divný. Of the ultimate truth, Snow Mountain ascetic gave his life, so attained Buddhahood. Such is the sole way to rise above all and build a faith. If those with talents should proudly scorn the rules and do as they please, how then may all the realms enjoy peace and prosperity? Not a soul can fathom his mind. The journey entailed an arduous road. The monk had his disciples and the 18 Dharma guardians, the 12 zodiac deities, the 5 directional guides, and the 4 temporal overseers. Each boasts unique powers. Should your paths cross, strike up a connection. Mm-hmm. Jo, tam ani ale, ty ani nevíš, od koho to jde, takže ani jako nemám komu zavolat, že to poslali špatně. Jako mail poslali špatně jenom. Jasnačka a kafiku, děkuju, že jsi přišel, měj se fanfárové, tak se moc daří, šepe. Měj se fanfárové, hezký víkend přeju. For no reason at all, she threw it away. That soured our lady's mood. She stopped visiting since then. Gibbering and jabbering. Couldn't even catch a wink of sleep this whole time. What? Who's in there? How dare you spoil the gift from her? These days. Hey, lovely. Why don't you come down and join us? Leaving so soon?
Why the shyness? Tak, vezmeme nějakou krajinu a půjdeme. Let me take a look. Looks like there's a dwelling ahead. Care to take a quick peek? Who would live in this forsaken place? None but spineless quies fooling about. We'll make this journey one step at a time, kid. Have some patience. Foi um misone. Jo, 260 má regulárně ještě méně expů, než se dostávalo předtím. Za mobku. To je prostě škoda. Found treasure. What petty quiet! I've got this great! Aha.
To jsem čekal nějak, no, to nevím teďka. Ale moc se to dá poznat, když si k tomu stoupneš, tak ty, co jsou živí, tak se třepe. Tak jako oklepává. To je nějaký hmyzí rýl tohle, ty vole. Prapodivný. Kurva. Mouchy, vole. Chrobáci samý. What could this be? Something I won't miss for sure. Tight squeeze. Why road ahead? An ambush, all but certain. Jakej ty vole, unaven, jsem pečený úplně zaživa, kurva tady, někom topí jak debil, vole. OK. No jestli tohle bude tady u každý brny, jak to bude celkem annoying, tyba.
On the fight piece, Mila. Máme šrajnů. A tím to zařízneme. Dneska. Víte, že v pátek běžně nestreamuju. Takže it is what it is.